Vedení města Havířova každoročně děkuje na slavnostním ocenění dárcům krve za jejich vysoce humánní čin. 6. února 2019 město pozvalo do kulturního domu Radost celkem 109 bezpříspěvkových dárců. Velmi si vážíme lidi, kteří ochotou darovat krev vyjadřují svůj hluboce lidský postoj k ostatním. Patří jim nejen poděkování těch, kterým pomohli zachránit život, ale i celé naší společnosti. Je nezbytné vážit si těch, kteří v dnešní době krev zdarma darují, uvedla náměstkyně primátora pro sociální oblast Stanislava Goreská. Zlatou jánského plaketu za 40 odběrů získalo letos 34 dárců, Zlatý kříž třetí třídy za 80 odběrů obdrželo 29 dárců, Zlatým křížem druhé třídy za 120 odběrů bylo oceněno 22 dárců a Zlatým křížem první třídy za 160 odběrů 15 dárců. Plaketu Českého červeného kříže Dar krve, dar života za 250 odběrů získalo 8 dárců a jeden dárce byl oceněn za 300 odběrů. Součástí slavnostního programu byl i kulturní program. Poděkování dárcům krve město tradičně vyjadřuje také předáním dárkových poukazů na celoroční bezplatnou přepravu systému městské hromadné dopravy ČSAT Havířov a permanentkami v hodnotě 1000 korun na aktivity, akce či služby poskytované příspěvkovými organizacemi města.